Eli. Eli. Houpej, houpej, Elinko, pěkně se houpej. Co je, Eli? Kdo moc houpe? No to jsem veliká. No já to vidím. Oni se houpají, dívej. Houpají se? No. Teda. No to už je kovný. Třeba to na plastik. Tak si to říkám. Ty obličko. Ty obličko. Ty nenevíš. A podle sebe. Eli, kuře. Tak počkej, jo?